přesně takhle můžete dopadnout, když na těchto dvou motorkách nebudete používat mozek a nebudete se pořádně držet. Kawasaki Ninja H2 a Ducati Panigale V4. To je prostě to nejvíc, co si dneska můžete za své peníze koupit. Mají nesmyslný výkony, dosahují šílených rychlostí a zrychlení. Jejich cenovky jsou exkluzivní a o vzhledu to můžete debatovat dlouhý hodiny. Která z nich je ale rychlejší? Vzali jsme tyhle dva hyperbajky na letiště, aby jsme to zjistili. Ale nečekejte žádný exaktní data a přesný výsledky. Dali jsme jenom pár letmých startů, ale i to nám dalo dost jasnou představu, jak na tom jsou. Ty zvuky, co z toho lezou, když jedeš za tím, to je neuvěřitelný.